sluníčko, to je plastní. Bez nám z videí. Dobrý den. S Beďou na projížďku se Štybarem. Ahoj. A můžeme si odpočinout, lidi. Tak jste to viděli. Dorazili jsme právě včas, aby jsme je chytli. Kolik umírá. Včetně Bedi. To jsme měli radši. Kopec z té druhé strany. Jo? Kopce nejsou. Tady máš dobrý den. Aha. 11:47 asi. 11:47. 11:47. Menší Jan. OP máte? Nemám. Já vás nevidím. Je to tak. Takže menší Jan v Rodgym. Děkuju. Telefon nebo mele. Tady můžete mít. Vyzvedl jsem si číslo a dárek. A jak píšou, zavři sezónu v sedle. Nám přituhlo. Takže skutí do toho. Ať něco vidíme po cestě. Zavíráme krámek? Jak to zavírám, můžu? Jo. Co, jako čepička vrch? Ne, to je ten vrch. Tak jdeme na to. A na sluníčku je fajn. 550, 551. Ale to už nešlo. Nazdar, Stando. Čau. Oj, ty vole, máme spadnu. Dár. Čau. Takže ona se podělá zpětně část. Ahoj, bez nám z videí. Dobrý den. Tak já jsem ten, co si furt jezdí na hodně. Říkám, mi furt netoč. 12.10. Beďo má narozeniny 1.50. Všechno nejlepší. Děkuji. Mistře, všechno je lepší. Třeba tě nikdy, jak čekáme do 100, jo? Že budeš, jo? Vidí, tak ať to jede. Čau. Je důležité i pro případné památky. 20. km panelová cesta z rozmezí. Startovat za 5. 4.
vítejte v 28. ročníku ČT Outdoor Cup. Druhá vlna je na cestě a stíhá vlnu první. Připomíná z minulosti, i ve druhé vlně se najdou vítězové svých kategorií, tak šlápněte do pedálu, ale dojďte tak, abyste dorazili do cíle bezpečně.
doleva. Zprava. Thank you.
baterku v kameře. Dál. No nazdar. Dneska bez kamery, jo? S kamerou. Tak jo. Tak za... Až dojdeš, tak půl hodiny za tebou. Ale houby. Ve Vážnicích ti to jelo. Jo.
Díky se na mou pití a zatím Miňonka. Miňonka, čokoláda. Thank you.
Tak do cíle necelých 8 kiláků. Teď už se mi nepodařilo sjet. Dávají medaile. Co? Máte medaily? Ne. Tak pro vás tady. Děkuju. Ana. Tak, je to doma. Jo. Ahoj. Ahoj. Škoda. Hlavní institucionální partner je Liberecký kraj. Tady dáme kola? Institucionální partner jsou pak také obec Bedřichov a Lesy České republiky.
Ty těstoviny. To je tvoje. Dobrou chuť. To byla hnuska, 28 průměr jsem měl. Názel strašně moc chuť pohromadě. 23 Ivana Villerová. A tebe jsem ani neviděl, že bych cedíš, jo? Je dobrý, zaříčně. Jo? To byla hoňka, vole. A teď mi řekni, jsi koukal, co sázím na stravu, veď, každý den, kolik jsem nejezdil. Je po závodě ČT Outdoor Cup Bedřichov, trasa 66 km, necelých 1100 výškových metrů převýšení, startovalo přes 3000 závodníků, trasa vedla převážně po asfaltových a lesních šotolinových cestách. Střídalo se to nahoru dolů, krásně zvlněný. Mně osobně se to na závěr sezóny líbilo. Počasí ráno bylo chladno, ale samozřejmě při závodě se člověk zahřeje. Značení dobrý, nikde jsem nebloudil, po trase spousta závodníků. Já myslím, že každý si přišel na své. A tohle byl zároveň poslední závod letošní sezóny. Pokud máte tip na nějaký závody pro příští sezónu, napište mi do komentáře, já rád přijedu a zúčastním se. Zatím ze závodu konec.